Vítejte u zpráv ze Štětí s datem 10. května. Město si připomnělo výročí osvobození Československa. Proběhly opravy skateparku. V obcích na Štětsku se bude budovat rozsáhlá kanalizační síť. Festival FEDO letos neproběhne. Nápady na venkovní hry s domem dětí a mládeže. V Horově ulici probíhá oprava rozvodů vody. Představitelé města Štětí a občané si v sobotu 8. května v rámci vzpomínkové slavnosti k výročí osvobození Československa a města Štětí připomněli konec druhé světové války. Vedení města a občané položili kytice u památníku polské armády u základní školy ve Školní ulici, u zrekonstruovaného památníku u Štětské radnice a na závěr i na hřbitově k hrobu meziválečného štětského starosty Augustina Lukeše, který zahynul v koncentračním táboře v Osvětimi a ke hrobu sovětských vojáků. Hlavním projevem sváteční události připomněl starosta města Tomáš Ršánek. Sešli jsme se zde u tohoto pietního symbolu, abychom si dnes připomněli 76. výročí osvobození tehdejšího Československa, které se shoduje s oficiálním ukončením druhé světové války v Evropě. 8. května 1945 bylo v dobitém Berlíně velení nacistické armády donuceno podepsat protokol o bezpodmínečné kapitulaci. Tato historická událost přinesla po 6 letech bojů evropským národům dlouho očekávaný mír. Rozhodující podíl na porážce nacismu měla vojska Sovětského svazu, dále pak Spojených států amerických a Velké Británie. Významný byl ovšem i přínos dalších bojujících evropských národů, tedy i Čechů a Slováků. Oběti, které přinesly naši občané v Čechách a na Moravě v době nacistické okupace, byly obrovské. Za druhé světové války zahynulo jako oběť rasového vyhlazování 77 297 českých Židů. Velké ztráty utrpěly rovněž české občanské a vojenské odbojové složky, především pak obrana národa. Nelze zapomínat ani na ztráty a oběti odboje komunistického. V této souvislosti je vhodné připomenout i zapomínané a nepřipomínané oběti z řad antifašistických sudetských Němců, především německých sociálních demokratů. Období okupace pak zaplatilo životem 360 tisíc občanů předválečného Československa, z toho na 20 tisíc vojáků bojujících na nejrůznějších frontách. Naše obec a region vděčí za osvobození především 8. divizi 2. polské armády, která se na válečných akcích podílela jako faktická součást Rudé armády. Kromě těchto dvou zmiňovaných vojsk se na osvobození celého tehdejšího Československa podílela i armáda americká v západních Čechách, rumunská na území Střední Moravy a Československá východní armáda, která postupovala Slovenskem, Slezskem a Moravou. V tomto výčtu nelze opomenout naše piloty bojující v řadách RAF i naše tankisty z Československé obrněné divize ze západní fronty. Všem spojeneckým a československým vojákům, stejně tak bojovníkům českého domácího hnutí odporu i bojovníkům slovenského národního povstání, proto patří náš vděk i poděkování. Příznivce skateboardingu ve Štětí určitě potěší zpráva, že v nejbližších dnech dojde k opravě jednoho z prvků v místním skateparku. Podařilo se od města získat finanční prostředky na opravu. Nebude teda provedena v celém rozsahu, ale pouze ta střední část, ten fanbox, ten je v dezolátním stavu, dřevo je vyhnilý, ty plechy, vlastně, které to kryjou, tak v tom nedržej, koukají z toho vrutu, je to docela nebezpečný. Takže se provede totální odpláštění, demolice těch dřev a nahradí se to železnýma jeklama, které budou pogumovaný a plechy se vrátí zpátky a už to bude bezpečný k užívání. Štětský skatepark je v provozu od roku 2005 a 16 let užívání na něm již zanechalo nějaký ten škrábanec. Navíc byl celý prostor dvakrát kompletně pod vodou. Práce na opravě středového prvku by měly začít v první polovině května a rekonstrukce bude trvat zhruba 10 dní. Až dojde k opravě a až dovolí vládní opatření, tak bychom rádi udělali opět 14. ročník flash contestu. Sice se zpožděním, nebude to na jaře, ale asi až v létě, ale snad ano. Skatepark je volně přístupný a využívají ho nejen skateboardisti, ale i koloběžkáři nebo bajkeři. Popularita tohoto sportu neustále roste, o čem svědčí i plánovaná výstavba nebo opravy parků v Roudnici nad Labem, Litoměřicích, Mělníku a Neratovicích. V
průběhu května a června budou v obcích Radouň, Chcebus, Brocno, Počeplice a Stračí postupně kontaktováni všichni obyvatelé a vlastníci domů určených k bydlení i individuální rekreaci, aby s nimi byl upřesněn způsob napojení jejich objektu k nově budované kanalizaci určené výhradně pro splaškové vody. Z dotací a rozpočtu města bude financována výstavba hlavních kanalizačních řadů, veřejných částí kanalizačních přípojek, domovních čerpacích stanic, společných čerpacích stanic i dvou nových čistíren odpadních vod v Radouni a v Počeplicích. Máme zpracovaný a schválený projekt pro územní rozhodnutí pro 5 našich vesnic, protože historicky pouze Hněvice, které jsou na druhém břehu Labe, tak byly odkanalizovány někdy v 90. letech a pak žádná z těch našich 9 místních částí nebyla prostě odkanalizována. Mluví se o tom už asi 30 let, nejvíc to bylo tehdy slibováno třeba v Radouni, protože tam je i lokalita, kde jsou právě kde se voda čerpá, jsou tam vodárenská zařízení, takže i ta Radouň by si to určitě zasloužila. No a my jsme v podstatě v těch posledních letech 10, dá se říct, pracovali na tom a zjišťovali jsme možnosti jednak získání dotací a vůbec i nějaké ekonomické návratnosti. To byl docela klíčový moment, protože v té chvíli se rozdělily ty naše vesnice na 2 skupiny, na ty, kde to ještě jakž takž ekonomicky vychází, to jsou právě Počeplice, Stračí, Brocno, Chcebus, Radouň a 3 vesnice, bohužel, kde teda nevychází budovat nějakou centrální kanalizaci, a to jsou Čakovice, Veselý a Újezd. Ty Čakovice možná do budoucna třeba ještě nějakou šanci mají, protože mají výhodu, že tam teče potok Obrtka, protože dneska je v podmínkách, že aby mohla být někde kanalizace a čistírna odpadních vod, tak musí být vyústění na nějakou vodoteč, to znamená řeku, tady jsme v Počeplicích, takže tady zrovna je kousek Labe a někde tady v těch místech by potom pro Počeplice měla být samostatná čistírna odpadních vod. Stračí, to je naplánováno tak, že se vlastně připojí na tu soustavu města Štětí, no a potom ty 3 další velké vesnice to mají vymyšlené tak, že čistírna odpadních vod bude v Radouni, kde je právě ta Obrtka, no a Chcebus, Brocno, tam žádný potok není, takže ty se musí napojit tím řadem až do té Radouně, takže to je celá jedna soustava. S každým vlastníkem nemovitosti bude jednotlivě projednáno přesné napojení soukromé části přípojky na veřejnou část kanalizační přípojky. Povinností každého vlastníka pak bude nechat si zpracovat projekt soukromé části přípojky z domu až do napojení do veřejné části kanalizace, tedy na území vlastního pozemku. Každý má právo si vybrat a objednat svého projektanta. Zde ale město Štětí doporučuje využít nabídky projekční kanceláře Provod, která je generálním projektantem celé kanalizační soustavy. Pro každého je vyjednána paušální cena 2,5 tisíce korun včetně DPH za jeden projekt přípojky bez ohledu na to, jak bude přípojka dlouhá nebo složitá. Na základě objednávky a provedeného místního šetření bude každému zájemci zpracován individuální projekt a zajištěno též vydání stavebního povolení. Město Štětí má velký zájem, aby se k nově budované kanalizaci připojily prakticky všechny domy v řešeném území. Proto je v jednání i možnost finančního příspěvku na každou budovanou kanalizační přípojku, která by mohla být vyplacena z Městského fondu rozvoje bydlení, například ve výši 5000 korun. Přesné podmínky této finanční podpory ale ještě nejsou stanoveny. Případné dotazy nebo aktualizaci svých kontaktních údajů směřujte přímo na bývalého místostarostu Štětí Miroslava Andrta. Těch lidí nebo těch objektů, kterých se to týká, je kolem 500, takže to bude trošku nápor, než se všemi to projdeme, projednáme, takže můžou směřovat na mě, pořád platí jednak moje e-mailová adresa miroslav.andrt@štetí.cz nebo mobilní telefon 732 946 956, samozřejmě možný i kontaktovat těmi modernějšími prostředky, jako je Messenger, WhatsApp a tak dále, všechno berem, protože je důležité hlavně, aby lidi neměli nějaké pochybnosti, aby měli dostatek informací. A rovnou ještě předesílám, protože to je taky častý dotaz, když se ptají,
ptají, že kdy to vlastně se kopne do země a kdy to musí být hotovo, protože třeba plánují svoje nějaké investice, tak jenom tady podotýkám, že podmínkách té dotace je, že musí být celá akce, to znamená ve všech těch pěti obcích, to musí být dokončeno do konce roku 2024. Takže my tak jako máme takový optimistický nebo reálný už docela scénář, když se povede všechno řádně vysoutěžit, žádná firma se neodvolá, tak by teoreticky se mohlo někdy na jaře nebo v průběhu příštího roku začít stavět a pak vlastně to bude nějak rozfázováno a i ta stavební firma určí přesný harmonogram těch prací, takže to bude se řešit vlastně v příštím roce, bychom měli vědět pak víc, jak to bude postupovat. Počátek vzniku festivalu dechových hudeb je datován do roku 1969. První ročník festivalu byl součástí štětského kulturního podzimu. Dechový festival byl zahájen 9. září třemi soutěžními večery, v níž vystupovalo 9 orchestrů. Druhého ročníku se zúčastnil i zahraniční orchestr z tehdejší Jugoslávie. Díky velkému uměleckému a diváckému úspěchu se konal festival každý rok až do roku 1978. Od té doby se koná festival každé 2 roky. Bohužel ani letos festival FEDO neproběhne. Letošní FEDO jsme opět byli nuceni zrušit díky situaci, i když se situace zlepšuje, tak stále orchestry přes rok neskoušely. Jsou to velké orchestry okolo 50-60 lidí. Zušky se vlastně taky nesešly už téměř od září, takže díky tomu, že by ta kvalita nebyla na dobré úrovni a jedná se o 30. ročník, tak jsme se rozhodli, že opět FEDO zrušíme a přesuneme na další rok, tudíž se dostaneme zpátky do toho cyklu sudých let, kdy po 2 letech se festival konal. Během 3 festivalových dnů se Štětí vždy promění z města papíru v město hudby a stovkám posluchačů a diváků se představí na 1000 hudebníků a mažoretek z tuzemska i zahraničí. Kvůli opatřením vlády by nebylo možné takový festival zrealizovat a proto se město rozhodlo zachovat alespoň páteční koncert. Koncert ústřední hudby armády České republiky se solistkou zpěvačkou paní Dašou. A ten koncert by se měl hrát v pátek 25. června od tuším o 6 hodin. Bude to plakátovaný. Ale samozřejmě záleží zase na té situaci, pro kolik to bude lidí. Takže zatím plánujeme a uvidíme, jak to dopadne. Nevíme. Dobrý den. Dneska jsme si s týmem z Domu dětí a mládeže pro vás připravili venkovní hry. Jedná se o hry Honzo vstávej, cukrkáva, limonáda, čaj, rum, bum a napilné včelky. Týme, jdem na to. Honzo vstávej. Pět čapích. První hra se jmenuje Honzo vstávej. Pravidla. Jeden hráč si stoupne na opačnou stranu zahrady než ostatní hráči. Postupně se ptá každého. Honzo, vstávej. Dotyčný, kterého se zeptá, odpoví. Kolik je hodin? Pak si vybere jednu z mnoha alternativ odpovědí a odpoví například 5 slepičích. A Honza se posune dopředu o 5 slepičích. Vyhrává ten, kdo doputuje jako první k samostatnému hráči na druhé straně zahrady a dotkne se ho. Pak se role vymění. Můžeme použít kroky mravenčí, slepičí, sloní, žabí, čapí, můžeme použít i babička plete, to znamená, že hráč utíká, co musí-li stačí dopředu, dokud neslyší slovo stop. Babička páře, hráč utíká pospátku, dokud neuslyší slovo stop. Stop, on zastávej. 5 hodin. Cukrkáva, limonáda, čaj, rum, bum. Další hráč se jmenuje Cukrkáva, limonáda, čaj, rum, bum. Tuto hru mohou hrát děti klidně už od 4 let. Určené dítě stojí otočené zády k ostatním a začíná říkat slova. Cukr, káva, limonáda, čaj, rum, bum. Dokud říká tato slova, ostatní děti běží směrem k němu. Jakmile se říkají slova čaj, rum, bum, děti se musí zastavit a nesmí se hnout a dítě, které říká říkanku, se otočí na hráče. Pokud si všimne, že se někdo hýbe, vrací se zpět na začátek. Poté se znovu otáčí a říká znovu říkanku. Vyhrává ten, kdo se jako první dostane k vyvolávači. Poslední hra je na pilné včelky.
Uprostřed místnosti nebo u nás v zahradě se nachází úl. My ten úl máme na pingpongovém stole, kde máme kýblíček a v něm jsou hrací kosky, které mají každou stranu jinak barevnou. V okolí úlu se nachází různá stanoviště, kde se nachází vždy kolíčky dané barvy. Včelka tak vždy doletí nebo doběhne na stanoviště, jaká jí padla barva na kostce. Vezme si zde jeden kolíček, připne si je na sebe a vrací se zpět do úlu. Toto se opakuje. Po uplynutí časového limitu se může hra skončit a vyhrává ten, kdo má nazbíraný nejvíce kolíčků. Chodci, cyklisté i řidiči vozů se setkávají v současné době s drobnými omezeními, o kterých jsme vás již informovali. Další plánované práce začaly i v ulici Horova. Jde o plánovanou rekonstrukci vodovodů společnosti Severočeské vodárny a kanalizace. Tady ta oprava vlastně je po celé délce Horovy ulice, to znamená vlastně od obchvatové silnice až tady po základní uměleckou školu. Jedná se teď aktuálně o výkopové práce, které teda probíhají pod úrovní vozovky. Nicméně, co se týče těch omezení, ulice je plně průjezdná, nicméně zúžená, takže prosíme řidiče samozřejmě, aby v tomto úseku respektovali to označení a dali si pozor na to zúžení. Protože se jedná o rekonstrukci vodovodu, je na místě otázka, zda budou nějaké odstávky dodávky vody. 18.5. dojde k přerušení dodávky pitné vody v ulicích Horova, Zahradní, Polské armády, Družstevní a Příčná. Náhradní zásobování cisternou bude zajištěno. Město Štětí zaplatilo v loňském roce za odpady bezmála 8,5 milionu korun. Původní částka za odpady ale činila 13 milionů korun. Tato částka byla ale ponížena o odměnu 970 tisíc korun od společnosti Ekokom, Elektrovin a Asekol. A hlavně o 3,3 milionu korun, které tvořily vybrané poplatky za odpad. Některé peníze se vrátily ale i za třídění odpadu. Jedná se o veškerý odpad, to znamená komunální plus ten tříděný, plus samozřejmě bioodpad a tak dále. Je trošku paradoxní, že máme vlastně pozitivní zprávu v tom, že obyvatelé ve Štětí třídí víc než v těch ostatních letech. Prakticky ve všech komoditách se nám ten tříděný odpad zvedá. Na druhou stranu by tím pádem měl padat komunální, což se neděje. Komunálního odpadu máme víc než v těch předchozích letech, což asi se dá nejspíše vysvětlit tím covidem a vlastně tím, že lidé byli více doma v tom loňském roce. Dobrou zprávou je, že se obyvatelé Štětí lepší v třídění odpadu. Oproti 10 letům nazpět jsou čísla na dvojnásobných cifrách. Celkové množství toho vyvezeného odpadu, to znamená vlastně komunálního tříděného plus i bioodpadu, je za celý rok 2020 byl tedy 3340 tun. Z toho množství bylo 1963 tun komunálního odpadu. U papíru se vytřídilo 112 tun, což je třeba oproti tomu předloňskému roku více o zhruba 25 tun. Plastu se vytřídilo 90 tun, což je zase posun zhruba o 20 tun, takže opravdu ty komodity stoupají. Sazba místního poplatku za odpady zůstává ve Štětí již několik let stejná, a to ve výši 500 korun za poplatníka a rok. Od poplatku jsou osvobozeny děti do 4 let věku, občané od doby dosažení věku 70 let a občané, kteří mají ve vlastnictví stavbu určenou k individuální rekreaci. Tento poplatek je nutné uhradit do konce měsíce června. Poplatky je možno uhradit bezhotovostním převodem na bankovní účty města nebo také v hlavní pokladně na radnici v přízemí, dveře číslo 6. Čísla účtu naleznete i na stránkách města Štětí. Pokud by vás během následujícího měsíce května na ulici oslovil někdo s tím, že by od vás chtěl odpovědi na otázky ohledně hodnocení kvality života města, nemusíte se bát. Nejedná se o podvod, ale o dotazníkové šetření. Město Štětí ve spolupráci s agenturou STEM připravilo dotazníkové šetření. Je to takový apel trošku na občany, aby nebyli překvapeni. Může se stát, že vlastně jeden z těch pracovníků společnosti STEM osloví někoho tady na ulici. To šetření bude probíhat vlastně v rámci nebo z důvodu toho, aby se zjistila kvalita života a kvalita bydlení. Jak tady ve Štětí, tak i v místních částech. Nebude se to týkat pochopitelně jenom města, ale i těch našich 9 vesniček.
Cílem bude tedy zjistit subjektivní názor občanů města v jednotlivých sekcích, jako je například bydlení, vzdělání, zdraví, zaměstnanost a další. Tento dotazník bude navazovat na šetření, která byla ve městě provedena v letech 2015 až 2018. Proto prosíme o vaši spolupráci se školenými tazateli. Technický klub Štětí vás zve na speciální bezkontaktní hru s mapou za roboty, která se bude konat od 17. do 28. května. Stačí, když si ve zmíněném termínu zdarma vyzvednete v infocentru v obchodní ulici balíček, který pro vás připravili pedagogové technického klubu. Podle přiložené mapy se vydáte na průzkum štětských míst, kde najdete úkoly a otázky z oboru robotiky, polytechniky a logiky. Herní kartu se správnými odpověďmi pak můžete do 31. května odevzdat zpět v infocentru a zařadíte se tak do soutěže o Lego nebo společenské hry. Akce je součástí projektu Podpora polytechnického vzdělávání a gramotnosti v Ústeckém kraji, který je spolufinancován Evropskou unií.